Teo, jo? Řekni hi, Anží, zrcadle. Hi. Hi. Yeah. Ty jako krasovice. Co? Krasovice nesi zrovna měla vaničku. No, vaničku měla, ano, koupala se. Peekaboo. Peekaboo. Na kamarádku zrcadle. Ano. Pošli pusu, udělej. Mua. Udělej. Mua. Papa. Tak, udělej. Mua. No, udělej. Mua. Zkus to. No, jak se to dělá? Bye. Ty zlodíčku, jsi krásný. Pošli kiss, no? Blow kiss. Mua. Mua. Udělej. Papa. Tak se dělá, ano. Tak ano, ty to kočiku, přesně tak si to dělá, no. Tak až jsme. Aha. No ano, umíš pacičky, tata koupí potičky a maminka pásek na myši ocásek. Yeah! Takhle vařila myšička kašičku. Ukaž. Ukaž, umíme dělat vařila myšička kašičku? Uděláme? Tak, ano. Vařila myšička kašičku na zeleném rynličku. Tomu dala, tomu nic, tomu málo, tomu víc a tomu nedala vůbec nic. A oni vlezli do komorky a všechny tam papal. No jo, tak. Tak, jdeme se učesat a oblíct, jo? Řekni papa, řekni bye. Bye, kamero, bye, bye.